Pokud přijde návštěva, tak pak se musí upravit hodnoty. Takže musím se podívat, jaký je pH, případně upravit pH, pokud, pokud z nějakého dobu vzrostlo. Musím tu vodu po návštěvě upravit chloršokem. prostě zašokovat, ať už, už bez chlorovým přípravkem, u nás je to ten oxylite, nebo chlorovým chloršokem, tak nebo pokud má solnizační jednotku, tak musím přidat, musím prostě vodu šokově dostat zpátky do těch hodnot, které potřebují, protože všechny látky, které tam byly a měly působit jako určitá prevence a ochrana, se díky tomu nadměrnému použití a zatížení spotřebují. To znamená, že vy je musíte doplnit. A vy musíte prostě, protože jich asi pravděpodobně bude být ještě, těch nečistot, které tam byly zanešeny, tak vy je musíte prostě vy, vy to musíte přebít. Jako ta, ta tím chloršokem musíte, nebo nebo šo, to šokovou terapii, tou úpravou, musíte prostě tu vodu zase zpátky sterilizovat. Takže to je vlastně ta jako kdyby první úprava, nehledě k té druhé, kterou jsem zmiňoval, a to je prostě zbavení se té, toho zákalu, který tam vznikne. Jo, to znamená, musím tu. Tu, tu, tu hmotu, která se tam z nás uvolní, dostat na filtr a pak, pak z filtru pryč.